Zdravíčkajné pánové, já jsem Eregin a vítám vás u dalšího pokračování z hry The Forest. Zase s mým kámošem Markem. Čau. My jsme hráli trošku za kamerou a postavili jsme celkem jako luxusní obydlí, bych řekl, ne? Kámo, bejma jsme postavili dobře. Provedeš nás? Pokusím se. Tak. Na mě nezabloudí. Ne, ty to proveď. Dobře, dámy a pánové, jelikož jsme nechtěli vás zdržovat tím, že tady budeme stavět, že to bylo spíš na stream, tak jsme si tady postavili, já kámo mám furt maně, já si vždycky myslím, že tady prostě někdo proběhne, nebo je to třeba jenom pták. Já taky. Tak jsme si tady postavili zahrádku, dámy a pánové, tady máme borůvky, dám si, že jo. A tady neroste nic a tady taky neroste nic, dámy a pánové, prostě nic tam tady neroste, ale jednou tam zasadíme konopí a budeme se jich pěstovat. Pochud, tady musíme to pečovat, tady musíme sekat trávník. No, každopádně máme tady hezký lampičky. Aby vám to i svítilo. A úplně jako hlavní, náš domeček, dámy a pánové. To bude šmědiničko jako v prostředu. Tady máme krásnou terasu, pokud tam je zase ještě. Tady máme krásnou terasu. Máme tady i ptačí budku. Zde sbíráme pírka. Vajíčka na omeletu. Tak, teď. Jsme v předsíni. Tady máme botník. Tam si třeba můžete, když přijete domů, jenom si proklíčet, si můžete odločit plechovku. Teď dej to sem. A to nejlepší, dámy a pánové, tady naše zbrojnice a skladiště. Tady máme dynamity, mám u sebe dva dynamity, vezmu si ještě jeden dynamit, abych měl tři dynamity. Ježiši, pozor s tím ohněm! Ty vole, on je ten chlap blázen normálně, on je blázen. Nemáš klacek? Ne. Ty vole. Každopádně tady máme skladiště, moc pěkné, moc útulné, ale sraní s tím domem bylo neskutečné, obzvlášť, že tam ho asi třikrát zbourali. Strašný. Zde máme obývák. Zde máme ložnici. A zde máme balkon. No nic, to by bylo vše, to by bylo úplně vše. Držte s námi krok. Ne, já, ty vole, tak kurva. Už. Ne, máme perfektní gauč. Ale koukej, já tě něco ukážu. Já tě něco ukážu. Ty vole, nekecej. Ale něco ti ukážu, jo. Koukej se tady z toho okna, počkej. Pojď takhle sem a koukej se tady toho okna, jo. Koukej se a něco ti ukážu. Vidíš mě, jo? No. Ten pták, kdo proletěl. Zkus se odsud dostat. Z baráku. To je zmrt. Jo, dámy a pánové, to se znal trošičku takový fail. Ale to byl můj fail, já jsem otočil dveře. A my jsme si potom řekli, ty vole, jak to zamknem zevnitř? No, tak tady Marek trošičku architekt prej, co říkal, že se živil v minulém životě, než tady se ztroskotal, tak se živil jako architekt a napadlo ho tady udělat předsíň. No a potom se mi povedlo, to jsem zapomněl říct, se mi tady povedlo, my jsme tady totiž těžili dřevo a stavili, že jo. Nějakým způsobem se mi podařilo tohle. Tam tady ještěr. Co dělám ve vodě ještěr? Normálně, dámy a pánové, se mi tady podařilo utopit, tomu, že to jino nevyloví, že jo? No právě. Kámo. Já ti to namaluju. Kámo, my jsme se měli zničenou i tu podlahu. Fakt? Jo. To je asi všechno už.
No, dámy pánové. Je to tady docela hezký, ne? Já si myslím, že to je docela pohodka. Jo. Tady máme dokonce tady máme dokonce i molo. Taky petička. Tady budeme mít dokonce i... Jak to máme říct? Jak to pojmenujeme? Altánek. Altánek! No jo, máme tady altánek. Kamo, máme hieroglyfy, nebo nějaký čínský texty tady. Já se musím najíst. Vezmu si ještě jedno maso. Vezmu si, musím si vzít kámo plechovky. No nic, dámy a pánové. My se budeme chtít dneska vydat do... Ty si vytáhnul tu vysílačku. Jo. Dneska se budeme chtít vydat do jeskyně. A trošičku prozkoumat tady to prostředí. Páč, tady jsou skryté zlaté předměty a já se na to chci trošičku vybavit. A velice rád bych si postavil... Já nemám klacky, kámo. Já taky klacku. Jeden. Mám jenom jeden klacek, hochu. Já nemám ani jeden. Ah! To je. Co je, ty vole, piš, kámo! Čím, jak to rychle běhá? Ty vole! Kámo, to bylo pěkně chutný, ty vole, to tam běželo jak pavouk. Co to je za lezící pičovinu, ty vole? Hej, mám lezničí barák! To je dobrý, tady, ne, dobrý, to ještě není postavený. Kámo, to chce, já nemám alkohol už. Máme dynamit, vole. Vole. Ty ochuja, nesnáším pavouky, tohle je noční můra. A to taky nesnáším, kámo. Počkej, já si vemu, vole, na ní to. Počkej, já ji trefnu do volka, svině, jak Bart. Počkej, já potřebuji taky. Jak jsi to udělal, ten prak? Lepicí páska, něco, nevím dál. Nepamatuju. Prak, klacek a látka. Yes! Vlodrábě! Jsem... Já to trefil do té nohy. Nevím, jestli do pravý nebo do levý, do té prostřední nebo do té zadní. Ty debile! Kde je to? Kámo, já tím prakem asi... Já si moc... Kámo, já tím asi neuberu, vole, nic, kámo. Kámo. Kámo, musíte hodit ten dynamit. Wow! Kámo, tak to nemůže rozchodit. Jak na to píš? Koukám, tak to rozchodila. Jo no. Pít do boka. Pozor kámo, musíš se uhybat. No kámo, když ona má ty prdele nohou, tak jako uhnout se. Pích. Kámo, to je nechutný. Chcipni. Těma, ono to ne... Čo to skáče. Jo! Já nemám brnění vůbec žádný. Uká. Uchu, uká. Yes. Ty kráso, děsivá zbroj. Fuj, ten nechutný. Já potřebuju kámo kosti, já nemám brnění. To je humáč. Já nemám ani jedno brnění, kámo. Potřebuji nachytat ještě ty. Aspoň. Já mám docela dost. No já ne, mě to všechno zničila. Hele. Co to? A tady je ten zbr. Trefil jsem ho. Super.
Můžu si zjít kůži? Trval jsem frér. No vem si to, já to nepotřebuji. Dámy a pánové, tady, když jsme těžili to dřevo. Ty vole, ty máš štěstí. Hele. Díky. To je za málo, ne? Já jsem lovec, já se vyznám. No mé, tak jsme tady našli, dámy a pánové. Jeskyni. Placek. Co to tam vyvádíš? Nic. No a v dnešním díle, jak už jsem říkal na začátku, se tam zkusíme vydat. Tak pojďte se mnou, dámy a pánové. Zkuste držet krok. Oh shit. Kámo, zapalovač? Jasně. Čau. Co to ty vole bylo? Day shift. Aha. To je dobrý. Počkej, tam budou hajzlíci asi, bacha. Kde? Už je slyším. Já je zbudil asi. Já tam nejdu, vole. Já tě na to seru. Já tam nejdu! Já mám pomoc! Pomoc! Ty jsi už byl! Jo, to upícháme, to upícháme! Ježiši, já nemám staminu! A few moments later. Kámo, mi se zebral všechny na armor. No, to mi povídej. A teď nedělej mi jako problémy znovu teď dva. Taky ne. Vůbec. A je pohoda. Ovšem, tam ten pavou, to je trošku jiný kafe. Kámo, co jsi to udělal? Řeklete, hej, tady jsou ty perny s pikým. Počkej, tady máme to, ty kosti, jak nám to nezmizí, vole. Jo. Máš dost? No, počkej. No, na jeden armor mi to bylo. Tak dobrý. Holku, kam půjdem? Tady. Jak to stojí? Cože? Znič tyhle bedny, kámo. Kámo, tady je fotka nějaká. Co to tady je? Kámo, tu fotku nemůžu sebrat. Jo, ne. Ukáž. Těle, neříkej mi, že jsme šli do nějaký blbý jeskyně, kde ještě ten příběh není. Zjiš těhle bedny. Nic se může být. Ale není. Jo, a co? To je divný, tam by vždycky měla něco být. To jsou prachy. No, ty sbírej. Nebudu ti říkat na co, já vím na co, ale sbírej to. A padá to, když takhle spíchneš do tý, tak ti můžou padat z toho prachy. A jo? Žebráku, otřeš se, ale to je docela sadistický, kámo. Ale prachy jsou prachy, no, mě se tak nepotřebuje už. Kámo, tady jdeme na druhou stranu tím pádem. Jo. Ale to mě tam úplně vrtá hlavu, ta fotka. Mě taky teda. Kámo, tady mě s tom... Počkej, dál stav. Tohle musíš dělat. Abys viděl, protože... Může to být už naspat, než na sejš hajzl. Kámo. Drž krok. Drž krok. Ty debile. Jdi do hajzlu. Tam je ten golem. Počkej. Tam je to velký jak debil, co? Jdi do hajzlu. Kámo, já ho zapálím. Oh. Tak. On je tady buglej. Debil.
Mě to... Wow! Nenasral se trochu. Trochu? Tady je doslova rozumřenej. Kámo. A dobrý je. Wow! Pikaňo! Wow! Hele, hele, já mu dávám, dávám mu. Dávej mu, dávej mu! Jdi do prdele. Pojď nahoru, pojď nahoru, pojď nahoru. Pojď nahoru, pojď nahoru. Z druhé strany. Kámo. Já to zvládnu. Tak jdeme na něho. Musíš vždycky uhybat, když mlátí. Pozor, pozor, pozor. Tak a teď. Teď kamu, počkej. Já se bojím. No, tam si dělá, ne? Teď. Kámo, co to je, vole? Ale už to bude mrtvý, už to bude mrtvý. Jo? Jo. No konečně, ty vole. Celý armor úplně v prdeli. Kámo. Já už mám dvě děsivý zbroje. Co to bylo? Nevím, taky jsi to slyšel. Jo. Kde je to tělo tam toho blbce, ať si to spálíme? Pojď sem. Hej kámo, musíme si spálit ty kosti. Já vím, ale... Já nevím, kde jsou. Tady mám jedno to tělo, jsem ho přinést. Pokud ty vypadáš, ty vole. Já nevím, jak vypadá. Ty vypadáš, ty vole. Fakt krása. Miss Brno normálně, ty vole. Ježiši. To je to normální. Kámo, tady tělo rozřízí na půl. Tak to je hůbáč, ale. To nevím, jestli ti projde na YouTube. Pojď, máš tady kosti. Tak je spojíme, ne? To je dvě. Jsou tady dvě půl. Udělej lidskou stonožku, viď? Jo? Mám jednu kost, to si obe chceš jí? Jo, nemí. Přesně tam mi chybí. Prosím. Díky. Asi. Žízeň. Dobrý, drž krok a jdeme. Jasně. Oh, ty jsou mé židličky, ty mají jenom... Ale, hele, hele, zase. Počkej. Tohle rozbíjí, protože... Jo, tady. Hele, koukej, jo, rozbíj to. Aha. No. Protože ty, když to rozbiješ, tak zatím může být cesta. Kecáš. No, tohle musíš rozbíjet, musíš jako kontrolovat. No to vede furt dolů. Počkej, počkej. Počkej, ještě tam nechoď. Já jdu, jsem si... Oh, to je velký jak debil. No pojď dolů. To je zemský jádro. Jo. Cesta do středu země. Kochu, ty jsou i ten svíčky při té cestě. To je jak bubřík odvahy na táboře. Proles. Můžeš jít? To je debil. Když tak řvi, jo? Ať můžu utíkat. Tady to nezníč, jo, prosím tě. Tohle neníč. Tam cesta jo, fakt jasný. Není. Hej, hochu. Ty vole, já vidím úplný hov. Zase. Hochu, tohle to není na zapalovač. No to není. To máš pravdu. Oh, tady je to velký, počkej, to já vidím, to je velký jak je to. Pojď! Ty mám volno, ty pozor, kámo. Celou zbroj. Au! To je svina. Blbečku! Kámo, já počuju brnění, mě to zničilo.
Kamo, tak pojď nejdřív zničit tady toho. Tam je ještě jeden. Jo? No tak budeme mít hodně kosti. To jeden? Ty tam jsou ještě další. Ne, to jsou mimina. To jsou taky ty nedomrdlí. Ti. Jak to tady skáče? Ale, no já, ty vole, uku. Kamo, to je tady. Čumta, ty salta, co to hází? Bosti. To když říkám, že to je tady. Čum na to, ty vole. Ježiši, kamo, zabíko. Už si hrál jsi někdy golf? Ne. Máš jednoznačnou příležitost. My pustí to nehrajem. Kámo. Co je? Čum na to. Mody se dostane. Kámo, ti zaskočilo, ne? Tady, hele. Pojď sem, vole. Neutíkej přede mnou. Já jsem, vole, zubář. Vydám ti všechny zuby. Ne, asi. Jsou nějaký, ty vole. Kámo, ohýnek. A pojď. Ty vole, ty už tady jenom udělal. No jo. Ty vole! Tak to zbytečný materiál. Tak já jsem nevěděl, že už tady jeden udělal. Kamo, já už mám jenom 3 klacky. Já? Já. 9. Já mám 9. Ne, já. Já mám 9. Ne. Alkohol. Fá. Alkohol. Kde. Kamo, hej, čum na to. To je mé munice. 4 munice do staré pistole. Kde jsi to sebral? Jo, už no, to ti taky nebylo spojeno na bat. No mně už to dochází, že... Tak určitě nebude mít... Kamu, takže tady stále ne, jakoby nezvěstní děti. Co to jako prostě je? Tady... Kamu, to nejsou, to jsou kanibalové a ještě pedofilové. Prostě. No takže... To jsi nevěděl. Kosti. Je tam toho dost? Jo, já jsem si vzal tolik, abych si udělal jedno brní. No, ono... Těch padá... 11, 118, tyba, vždycky to nevyjde. Kolik máš kostí? Když jsme přišli. Ale tady ještě jeden. No, na to jsme zapomněli. Já se musím najíst. Nehrnul jsme zapomněl. Ale klas, tady jsou klacky. Jo? Jo. Super. Alkohol. Budeš vanda. Já si. Hele. Tady klacek, kámo. Hej, pojďte říct klacek. No, víš jo? Mám. Máš už maximum. Kámo, alkohol. Tady nic není. Uhni. Wow! Pozor! Pojď se ježdět pro kosti, ne, ještě tam nejde. Jo. Nejdřív pro kosti. Když by nějaký zbyly, prosím tě, jak mi řekl. Vole... No, já potřebuji jednu, abych měl 2 zbroje. Kolik máš zbroje ty? 2 kosti, nebo kostěný, děsivý a kostěný. Já taky. Super. Víc nemám, no. Hle, ale tady počkej, ale tady vzadu ještě něco bylo, ne? No, tady by mělo být něco. Hej, co to slyším? Nějaký těžký dejchání a kroky ve vodě. Pojď dál. Kámo, tady není nějaká chobotnice, doufám, ne. Nevím. Baterky. Čokoláda. Hehehe.
Baterky a látka. Já mám tě v nebednách nic není. Alkohol. Kde? Alkohol. Wow. Ale hodně. Kámo, tak tady mají králičí klece, ty vole, v hojném, ty vole. Ty pičo, cože? Cože? Mama, mi motorovku. Ty debil. Proč jsem ten debil, vole, já jsem týpek s motorovou pilou. Říkej mi, no. Motorpilka. Tyjo. Hele, teď to jde nahoru. No, tak jdeme ještě tam, jak jsme to odmoukli. My máme motorovku. Dámy a pánové, já se trošičku omlouvám, mě ta kamera vždycky vypadne, kvůli tomu, že se vždycky přehřeje, vůbec nevím proč. Vlastně jo, vím, že se to přehřeje, ale nevím, proč se přehřívá až tak moc. Dobrý, no. Debil. Kámo, slyšel jsi to? Dupání. To šlo tady odtuď. Tam je velký golem. To ti řekl rovně. Jak velký golem? Přerostlý mimino, co ti máme kolem to říct? To uvidíš. Ty vole, to bylo teda dlouho. Takže jdeme oba dva opatrně, ne? Neslanujeme hnedka dolů. Protože se bojím, vole. Ale co je tady? Tam nejdu. Co to je? Fotka. To je to, co jsme nemohli předtím sebrat. Jo. Co to je? Munice do staré stole. A jo? Slyšíš to? Ty dup. Kam tady, to je drak, ne, vole. A nebo tam někdo chrápe. Golem. No. A co když mi kámo co dobu kručí v břiše, vole? Ne, no jasně. Máme holušky z toho.